Ahoj, já vás zdravím. Dneska se chci bavit o jednom svým takovým koníčku, a to je o detektorech kovů. Nedívejte se, mám tady oškrábanou zeď, takže tak. Každopádně o tom se bavit nechci. Chci se bavit o detektorech kovů, což je takový můj koníček. A chci se bavit přesněji řečeno o detektoru Technetics Eurotech. Je to tento detektor. Doufám, že se mi nevybije baterka. Takhle vypadá, na to mám teda obal, neoprenovají proti dešti. A chci se bavit o tady tom detektoru. Je to v podstatě detektor pro začátečníky, ale chtěl bych říct moje zkušenosti s ním. Já když jsem si ho koupil, tak samozřejmě nacházel jsem různé věci. Problém byl ten, že jsem v podstatě nacházel šrot, samý šrot, jo. Hledal jsem, mám ho nějaký 2 roky asi, nachodil jsem s ním x hodin, desítek, ještě ukážu, protože ta cívka, co na tom je, tak není originální. Teď tady mám bordel, protože jsem před chvilkou byl hledat. Tady někde bych měl mít tu cívku, jo. Je u toho takováhle původní cívka. Jo, a není to nic moc, jo. Zkrátka žádný šlágr. Říkám, prohlédal jsem s ní x desítek, když se mi zaslalo světlo, x desítek hodin, našel jsem s ní v podstatě jenom 2 mince. Za fakt spousty desítek hodin, co jsem s ní hledal, jsem našel jenom 2 mince, protože ona nehledá nějak extra do hloubky, jo. A detektor jako takový není špatný, ale prostě ta cívka, pokud chcete hledat, nacházet, tak je to k ničemu. Já jsem potom už ztratil o to zájem, protože jsem nic nenacházel a říkal jsem si, hele, tak to nemá, jsem prostě tady budu chodit x hodin, když nic nenacházím. A teďka před týdnem mě to nedalo, říkám, ale já si zkusím koupit novou cívku. A koupil jsem si tady tu cívku od firmy Karma. A musím říct, že je to super. Už se ho konečně zaostřilo. Musím říct, že tady ta cívka je super, že to, co jsem s ní našel za teďka za 3 dny, tak to jsem prostě nenašel s tamtou cívkou přímo toho Technetiku za celý 2 roky. Jo, takže detektor jako takový není vůbec špatný, ale prostě ta cívka, co na tom je, je strašně na pendrek. Takže pokud uvažujete o koupit třeba detektoru Technetic Eurotech, ano, tentokrát bych teda volil už verzi pro, která mají pinpoint, protože tady ta verze toho základního Eurotechu to nemá, což je potom trochu problém s dohledáváním. Ale rozhodně bych hlavně doporučoval dokoupit tady tu cívku od té Karmy, protože je opravdu skvělá, má mnohem větší hloubkový dosah. Přibližně, ono se udává o nějakých 30%, ale co jsem zkoušel, tak přibližně to u mě nebo u toho, co jsem zkoušel porovnávat, přibližně o nějakých 40% větší hloubkový dosah. Takže těch 30, ano, asi je to podle podmínek samozřejmě, ale odpovídá to. A já vám za chvilku ukážu, co jsem teda s tím všechno našel během pouhých 3 dnů. Jo, protože opravdu za 2 roky jsem našel 2 pitomé mince a tuny šrotu. A s tou cívkou jsem za 3 dny toho našel strašně moc. Takže my se teďka přesuneme a já vám ukážu, co jsem zkrátka našel. A pokud teda uvažujete nad koupí detektoru Technetic, ano, doporučoval bych s funkcí Pinpoint, takže verzi Pro, a rozhodně bych doporučoval vyměnit cívku, i když na verzi Pro je jiná cívka, takže pokud si budete kupovat tady tu verzi Eurotech jenom, ne verzi Pro, ale jenom Eurotech, tak vám doporučuji rozhodně minimálně vyměnit tu cívku za tady tu od firmy Karma, protože to je fakt úplně vynikající. Samozřejmě teď, jak jsem začal nacházet, tak mě to strašně chytlo a uvažuji, že si koupím asi lepší detektor. Uvidíme.
Uvidíme. Každopádně, my se teďka přesuneme a vám ukážu, co jsem za ty 3 dny našel. Takže jdeme se podívat. Takže tady to jsou moje nálezy, které jsem vlastně udělal během 3 dnů. Tady máme minci československá. Ono to nebude, je to desetník, nebude to asi moc vidět, si myslím, už. Desetník rok 1982, nic starýho zkrátka, jo. To je jako žádný šlágr. Tady to těžko říct, co je, nebo co to bylo. Prostě je to jenom takováhle placička, pravděpodobně to na něčem byl přichcen, fakt nevím. Asi to není nic důležitýho. Tady to se domnívám, že je bronzový. Jestli to teda zaostří. Už. Je to teda bronzový a pravděpodobně. A domnívám se, že by to možná mohl být nějaký šperk z doby bronzový. Protože to tady má i takhle dírku, která není úplně pravidelná, takže to není jako udělaný strojově rozhodně. Ale kdo ví, momentálně čekám na určení. Dával jsem to na lovce pokladu. Takže čekám na určení, jak se nám tomu lidi vyjádří. Možná, že si to myslím dobře, možná, že si to myslím blbě. Kdo ví. Dále tady máme takovýto odznáček, no tak zaostří už odznáček. Je to v podstatě vyznamenání za statečnost. Má být takhle, vyznamenání za statečnost pro východní země. Děkuju taky za určení lidem, kteří jsou na lovci pokladů. Velký, pro mě velký úlovek, moc pěkný. Dál, tady máme kuly do muškety z olova. Potom tady máme části, jo, už mi to z toho vypadlo. Potom tady máme části takhle hodin. Ještě jsou tady vidět to zuben kolečka. Pravděpodobně to bude z kapesních hodinek z takových těch cibulí, jak se používaly. Plus tady je vlastně další část z toho. Každopádně to není pro mě až tak extra důležitý. Počkejte, asi teďka musím přehmátnout nějak tu kameru. Bolí mě z toho poněkud ruka. Dále tady máme tady to, z toho mám velkou radost a tomu budeme muset asi nasvětlo, protože si myslím, že to možná nebude nějak extra vidět, banány, ale nevím, jestli to zaostří. Dobře, nedaří se nám, už jsem moc blízko. Nevím, jestli to vidět, je to Kreutzer 1812 rok, jo, teď by to mělo být vidět. Takováhle mincička. S tím mám obrovskou radost. Opravdu pěkný úlovek. Dále tady máme další desetník. Tady ten je teda, myslím, roku 1920 něco, myslím. Nejsem si jistý, někde to tam je, ale jak jsem to měl, tak se to z toho nějak prostě se to ztratilo. Takže trochu tam ještě čitelný je, na kameře to rozhodně, ale vidět nebude. Myslím, že je to 1928, tak nějak. Jestli teďka nejsem. V podstatě z toho nemám až takový radost jako z toho Kreutzeru. A další, s kterým mám velkou radost, je tady ten křížek, který jsem našel v podstatě kousek od té kule z té muškety. Tak z toho mám taky obrovskou radost, protože je to kus historie. No a říkám, tady ty nálezy, tady to jsem v podstatě našel během 3 dnů s tou cívkou. Kdybyste něco slyšeli, tak to tady vyje náš pes. Takže tady to jsou v podstatě nálezy za 3 dny hledání, pokaždý řeknu po 2, maximálně po 3 hodinkách. Jo, takže mám z toho radost, že jsem to našel tolik a takovýhle věci. Zvlášť z toho odznáčku mám obrovskou radost.
prostě je to rozdíl, jo, co jsem našel během 3 dnů s cívkou od té karmy a oproti tomu, co jsem nenašel vlastně předtím, protože když to je strašně jako jo. Oh, můj bože, to je šílen. Protože je to znát, já co jsem měl tam tu cívku, tu původní od toho Technetiku, tak jsem našel akorát 2 Hellery, rok 1898 a 1902, no takový dojem, nevím kde mám, někde je mám, ty to tady nemám v té krabice, teďka je hledat nebudu, ale v podstatě to bylo jediný, co jsem našel za desítky hodin hledání, prostě na tady té louce, na který jsem to našel, jsem byl 20x, 30x. Vždycky třeba po 3 hodinách a nikdy jsem nic nenašel, jenom tady 2 mince a teďka za 3 dny jsem toho našel víc než prostě za celý rok pátrání. Takže rozhodně z toho mám radost a takže tu cívku rozhodně doporučuji. Takže to by bylo asi tak všechno pro tady to video, já vám děkuju za zhlédnutí a budu se těšit zase u nějakého videa. Čau.